A všichni, já se jmenuji Malpě a vítejte zpátky u hry Passepartout. Jsme ve věži, jsme zavřený ve věži a malujeme tady pro dámy. Takže já začnu tím, že protože byly nějaké žádosti, tady to takhle lehce posprujeme do černa. Protože byla žádost, že když už jako dělám animáky, takže bych mohla začít dělat české pohádky, protože máme spoustu hezkých českých pohádek. Takže s čím my začneme? Bude pán, který je zelený. Schválně, jestli už ho poznáte. Jo, moment, tady potřebuji nejdřív udělat jasně. Uši. Jsou uši, kdybyste to nepoznali, takhle. Super. Tak co už jste poznali, koho maluju? Já si ho nejvíc pamatuju z dílu, kdy byl ve vesmíru, protože každá pohádka postavička, to je skvělá hudba tohleto. Každá pohádka postavička musela někdy být ve vesmíru, že? A kde potkal dráčka. A dráček říká, nikdo mě nemá rád, nikdo se se mnou nechce hovat. Ano, je to rákosníček. I když tak možná úplně vypadá, ale má to být on. Takže to prostě se ne... Já vůbec nevím, jakože přišlo mi hezký nápad udělat teda pohádkový postavičky. Já tady mám samozřejmě na předloze, jako vždycky, když maluju. Protože nevěřím své paměti, že bych to zvládla dobře. Já jsem to vzala špatnou zelenou. A nevadí. Vypadá jako taková princezna zrovna na tom obrázku, podle kterého ho dělám. A to nevadí. A takhle má raz, dva, tři, čtyři prsty, jenom jako jsem slovy. Raz, dva, no to je jedno, tam na to není tolik vidět. A tady má jako takhle černý panenky úplně nahoru, op, op. A pusu. Tak nebudeme ho obtahovat, protože nevím, jestli úplně dámečky jsou tady na obtahování, každopádně to je rákosníček. To znamená, že se to líbí, nelíbí. Je to ničení umění. Dobře, tak já tady popojedu na další. A další, koho tady máme, je Víla a Málka. Takže, uděláme zelené pozadí. Zelené pozadí a ona sedí na pařezu, který uděláme takhle. A pařez. No teda jako vypadá jinak, vypadá spíš, že tak. No úplně blbě jsem to udělala všechno. Tak takhle. Já bych rychle něco prodat, jak nezaplatím nájem, mi tady říká právě moje hra, abych tak jako tušila. A ona má takhle jakože světloučkej, musím někoho zvětšejček, toto je opravdu dobré umění. Jako docela jo, bych řekla. A bílý šatičky. Možná je špatně, že používám ten tool. Bílý oči, ona nemá zase tak velký oči. Ona má je tak jako trošku, jako to placky. Se dozvím spoustu o svých milovaných pohádkách z dětství, tak jako koukám. Tak ještě použijeme jednou tenhle ten tool a budeme se mu teďka snažit vyvarovat a spíš se budeme snažit, se mu vyvarovat, jasně. Má i takhle. Takové šišaté oči trošku. Protože... A jakože takhle, ale to si vezme větší, to je trošku velký. No tak. A víte, koho bychom mohli namalovat? Mohli bychom namalovat odlepila. Z našich simíků milovaných. Dobře, chápu, krteček se nám nelíbí, ale co třeba taková... Víla a on má ofinku. Uuuuj. A má fakt dlouhý vlásky. Který se takhle češe ručičkou. Vlásky.
a na hlavě má věneček z modrých kytiček. Tadle ta hudba se fakt jako strašně líbí. Tak jo, aha. Aha, o tomhle tom jsem četla, když jsem se připravovala. Duch! Mě zmizámiš teďka, super. No, výborný. A zvedají se, tak moment. Tady jsme. Ani duchovi se nelíbí rákosníček, dobře, no tak rákosníčka vyhodíme, bohužel. Dneska jedeme jednu za druhou, no. Si buď se líbí, nebo nelíbí. Víla a Málka. Tak jo. A další, popojedeme dál prostě, ať jich stihneme co nejvíc. Tak další ty obrázky se otevřeme. Tohle to je jedna z mých nejoblíbenějších postaviček, jako vůbec, jo. A to protože mi hrozně moc připomíná našeho dědu. A já mám zase ten myš. Děláme ho na bílém pozadí. Na takové jako... Necháme bílý pozadí, nebo jako tohle je možná světle šedivý pozadí, nevím. Když, no, tak jo, tak to zkusíme. A tohleto, dámy a pánové, je room size. Jenomže, no to je všude jakože z boku víceméně. Není mě, je to, že já ho mám jako obtáhnout, opravdu, jo. Zase se jim nelíbí to, že ho neobtahuju. Vysoký má klobouk. Teďka má, že vlasy a vousy úplně všude. Ty si pamatuju ten jeden díl, kdy byl ostříhanej. To bylo překvapení. To jsem neviděla strašně dlouho. To je opravdu jedna z mých nejoblíbenějších pohádek a já už si vůbec nepamatuju. Takže oči. Op, op. A jo, černou potřebu totiž. A nos, on totiž dá pusu. Pusa je schovaná ve vousech. Tak teď utáhneme takhle ten klobouk. Ale on není, on je obráceně totiž. To je to, co je na něm to, co je na něm to, protože on je jako takhle. On je takhle, takhle. Takhle, takhle. Jasný, jasný. A teďka tady uděláme takhle jedna ruka, opiduptidu. Tady je tělo a druhá ruka a do druhé ruky uděláme jeho známou, světoznámou bambitko. Hele, no, Benjamine. No, aspoň, že tak, díky. Jakože možná mě to úplně jako nevytrhne z toho, abych dokončila. Ježíš, to nevypadá jako bambitka tohleto, no nevadí. Jeden, dva, tři prsty takhle, z druhé strany prsty. Tak to zkusíme trošku. No nevypadá úplně jako dobře, ale to nevadí. Takhle jakože je jedna ruka, a to je jako dlaň tohleto. A tady to je takhle. Nedělám to lepší. Tak jo. No jako prodali jsme malbu, tak to jak by. Tak má 4 prsty. 3, 4. Takhle. 1, 2, 3, 4. Z nějakého důvodu ukazuje na zem, totiž očividně. No, no. Škoda, že se mi tam nevejdou jeho boty. Má takový skvělý bot. Takhle kaťata. No stejný jako to. Jako klobouk. A on má... No to býval švec, že jo, původně. Tak začíná loupežník Room Size. V prvním díle ještě to je spořádaný občan Ničína. Room Size. Tak. A jdeme dál. Koho tady máme dalšího? Motýl Emanuel. Já počkej, tohle to mám. Já se to tady vždycky zapínám, abych to viděla vedle. Takže... Teda, Runcaj se líbí. Trošku víc? Hele, tak ne, prostě jako tohle to úplně tady to vyjednávání se mi nelíbí. Děláme takhle jako růžový oranžový pozadí.
Čo ono to je takový ako zvláštne dovolen, že má ten... Ale on by na tom ten Emanuel nebyl úplně vidět, protože on je sám tak celý tak jako do oranžova. A já nemám zase tolik barev, ze kterých můžu vybírat. Takže obličej, že hlava. Teďka bude mít vlasy. Hnědé vlasy. On má takové jako takový hezonkovský. No jestli takovou opalu. Trošku jako Ježíš ten. Komu mi to připomíná tohleto. Nějaký charakter Johnnyho Deppa, ale už nevím přesně který. Mě má bílýho motýlka. Bílýho motýlka, tak pomeň, tak 2000 aspoň, no dobře. A on má na sobě právě totiž oranžový tady jako úbor. Proto jsem říkala, že oranžový pozadí není úplně dobrý, takhle s frakem. Takhle, na jednu stranu, na druhou stranu. A skoro na všech malbách má jednu ruku dozadu a druhou ruku takhle k hrudníku. Takhle ručičku. A uoptidutu. Úplně hrozně ztrácím až mimochodem. Potřebuji nový brýle. Tak a teďka má jednu nohu dozadu, ale to je ta přední, ta zadní noha je dozadu a přední noha je dopředu, takhle, on je takový jako štramák. Jo a ještě klobouk mám, bych zapomněla, jeho typické klasické klobouk. Okolo toho se taky otáčí jeden celý díl, že Emanuel ztratí klobouk, no mu ho někdo vezme. Nebo ho za něco vymění, už si to úplně nepamatuju, ale myslím si, že to taky je. Takže jo, tato to je motýl Emanuel. Děsivé očima. A dobře, a počkej, on z nich... Ne, ty kadla má schovaný pod kloboukem. Takže vlasy. Nos. Má takovej... Ty takovej zvláštně... Šibavsky, to jsem si nikdy předtím nevšimla. Jakože elegán, ale vypadá jako takovej ten... jaký z těch... z... Ježíš... jak se jmenují takový ty seriály, na které jsme koukali všichni jako malí. A naše babičky na to koukají do teďka. Hraje tam hlavně vždycky nějaký Don a Juanita a Esmeralda. Ježišmarie, já mám úplně jako výpadek. No ale on vypadá přesně jako takový jako nějaký štramák prostě z takovýhleho šikfliku. Emanuel. On se jmenuje Emanuel. To teďka došlo. Tak pojedeme dál, bychom stihli všechny. A další je, na to se docela těším. Tak tohle oblíbená, to jsou králíci z klobouku. Emanuel se líbí, dobrý. Tak jo, tak králíci z klobouku, takže potřebujeme klobouk, že jo? Ten má červený vnitřek. Takhle. Tak už to malujem. Tak tohle to bude poslední malba tohoto dílu. A teďka jsem namalala hrozně velký klobouk, takže se mi sem nevejdu před to, takže... Jo, jasně, protože já jsem se nechala pozadí. Dobrý, tak tady to je vidět. Bílá na bílý. Dobrý, peníze zatím řešit nemusíme. Jedno ucho, druhý ucho. Jste krása, ne? Já jsem se měla živit malováním animáku. Já jsem být animátorka. Já ještě toho trochu. Možná, kdybych se narodila před 50 lety. Že bych se k tomu jako ve výsledku nakonec dostala. Já když jsem byla malá, jsem byla vždycky hrozně přesvědčena, že vůbec neumím malovat. A ona jsem taky malovat neuměla, teda co se budeme povídat. Ale vždycky jsem byla, jakože moje kamarádka i v čase, kterou hrajeme, tak to byla ta, která je jako ten typický umělec. A já jsem byla ta, která, a prostě, já jsem byla ten, který jako nenamaluje nic.
jako ani stickmana pořádně, prostě vůbec jsem nedokázala přemýšlet o tom, jak ty věci fungujou. Ale co jsem jako zvládala a co jsem dělala od malička, byly jakože malby na okno. Jsem malovala, že se, a to je vidět třeba na těch dortech, který dělám, že jak mám obtáhnout šablonu, tak to umím. A vlastně a malovala jsem návrhy na šaty, které vůbec jako nevypadaly dobře. I bob a bobek. Nebyly králíci z klobouku. Tak jo, a s tímhletím tady dneska ukončíme tohleto video. Nezapomeňte dát like, nezapomeňte odebírat, protože se blížíme k dalšímu konci. A dejte mi vědět do komentářů, jestli mám hrát dál, nebo jestli chcete, abychom tohleto sérii už uzavřeli a vrhnuli se na nějakou úplně jinou hru. Tak jo, teď má hrát. Je přijde, že to nevypadá špatně. Wow, a můj názor je ten týdkem lehtě. Tady pane jabka z obrazu, tam se nám někdo dobývá. Už nám došla paprika. Už to pryč. Ah!